Kraslický slavíček je soutěž v sólovém zpěvu pro děti a mládež od 5 do 26 let z Kraslic a blízkého okolí. Odehrála se letos již po třetí, a to 7. listopadu v novém sále základní umělecké školy v Kraslicích. Soutěžící musí mít trvalé bydliště v mikroregionu Kraslicka, tedy z obcí Kraslice, Bublava, Stříbrná, Šindelová, Rotava, Přebus, Jindřichovice, Oloví nebo Dolní Nivy. Zúčastnit se mohou také žáci místní základní umělecké školy. Soutěž pořádá spolek Vivat Muzika Kraslice. Letos poprvé byla vyhlášena kategorie komorní zpěv. Soutěžit mohla dua, tria i kvarteta.